myslím, dobré místo na odpočinek. Už by bylo lepší, kdyby nějaká ta pomoc zežrala. Dobré další ráno, opět Patagonie, opět u řeky, opět na motorce, zahříváme. Včera mě tak bolelo břucho, že jsme dojeli do kempu, tady do lesíku, rozložili jsme se a šel jsem spát a bylo hotovo. Dneska ráno je to trochu lepší, takže snad to nic nebude, ale včera to nešlo. Už jsem ani nic nenahrával. Sjeli jsme tady takovou cestou, myslel jsem, že to ani nevyjedem, protože celou noc pršelo. No, moc nepršelo, tak pokapávalo, ale byla mokrá zem. Tam to jde vidět, že tam jsem měl stan, tak tam je to suché, jinak je to všechno mokré. Ale byli tady nějací Němci v nějakém Defenderu nebo něčem, nějakém expedičním. A vyjeli to tady jsou to nějaké kořeny a kopec. A vyjeli to v Defenderu, takže myslím, že to musíme vyjet úplně v pohodě. Takže připraveni a jedem. Tady nám někdo dal cedulu, že tady nemáme srat v noci. OK, takže to bylo úplně v pohodě. Myslel jsem, že to bude daleko horší. Tam bude blato a mokré kořeny. Úplně v pohodě. A má to velkou výhodu, že včera v noci pršalo, protože to vůbec nebude prášit. Protože to není vůbec pěkné, když to práší. To je snad vůbec nepršalo, nebo co? Je to úplně suché. Sušina. Taxík, ty vole. Prosím vás, můžete pro mě dojet na konec světa? Kde jsou ty časy, kdy jsme si mysleli, že tady bude asfalt? Fill up here. Why? I'd rather have the one with the C name. Kopec? Kopek? I like it more. Yeah. Is there a Kopek in this town? I don't know. Oh, this is Cochrane, so there should be. That's Cochrane. Vyrážíme z Cochrane. Dali jsme něco na jídlo, nějaká ciabatta s nějakou šunkou a empaňády jsme nenašli, tak jsme dali aspoň toto.
Nepodařilo se mě vybrat z bankomatu peníze. Nevím proč. Platit normálně můžu, ale vybírat mě nešlo. A je tady jenom jediný automat, tak doufám, že se bude všady dát platit kartou, no. Mám ještě asi 30 000 těch jejich, což je $30. Plnou nádrž mám teda. Takže snad to vyjde. Pokud by nevyšlo, tak si les má. Mu šlo vybrat, takže peníze máme nějaké. Ale myslím si, že se bude normálně platit kartou, tak jak všady. Teďka byla vlastně jediná benzínka, na které jsme byli. Jsou tady dvě, klasický kopec a nějaká místní, ale na kopcu tam zrovna tankovala cisterna palivo, takže se tam nedalo nabrat. Tak jsme šli na tu místní a tam se nedalo platit kartou, jenom cashem. Ale tak nějak se to vyřeší, nějak to dopadne. Teďka se tu střídají takové cesty, takové, řekl bych, lesní cesty, jako tady tahle. Cesty okolo jezer a cesty vlastně rovné, dlouhé štěrkové cesty. A furt se to střídá dokola, to je paráda. Doufám, že to tak bude celou cestu až do Via O'Higgins. Asi dáme chvilku odpočinek, protože už mě bolí zadek. Toto je, myslím, dobré místo na odpočinek. Máme vyměněné kolo, protože jsme museli, protože jsem urazil dušu u ventýlku. A hnusně, zrovna večer, když jsme se chystali do kempu. It's fucked. Nejlepší na tom je, že jsem to viděl, že je ten ventýlek vyhlý. Říkám Silasovi, dofukáme to. A ne, to počká do večera. Nepočkalo. Kdyby to vydrželo ještě 30 km, tak jsme to prostě spravili vzduchem, no. A tak to jsme museli vyměnit celou dušu, vlastně novou dušu dát, protože toto je v prdeli, to se nespraví. A museli jsme taky, nemuseli, ale už jsem tam rovnou dal i novou pneu. A je tam nová. Takže doufám, že to vydrží aspoň chvíli. Doufám, že to zase neprorazím, neurazím. Zadní jsem nechal, ta je dobrá. Starou přiděláme a někde ji vyhodím.
Takže takový pěkný večer. Teďka jdem hledat kemp. Strávili jsme tady snad 2 hodiny, protože to ani jeden z nás nedělal. Nebo dělal, ale nedělal. Tak jsme s tím trochu bojovali, ale nakonec jsme to nějak vyměnili. Už je tma, už bude skoro 10 a ještě musíme ujet několik desítek kilometrů do kempu. Trochu zahřejem. Tak jo, jedem. Tady je snad nejhorší cesta, kterou jsme jeli. Samá díra. Wanna see my high beam? Look! That's it! Silasovi se splnilo přání, protože chtěl jet v noci. Protože má snad stovky světel na té jeho motorce. Když jsme jeli vlastně do toho města, kde jsme teďka, my jsme tam jeli jenom na benzín, abych měl dost na to dojet do Villa O'Higgins a pak zpátky do Cochrane. Jenom kvůli tomu jsme tam jeli. Tak když jsme jeli tam, tak jsme jeli tady asi 80. Mlátilo to jak svině. A tam jsem vlastně urazil ten ventilek. Teďka tady jedem tak 30. Either go side by side or I go in front because I can't see shit with this visor. 20 kilometrů tady v tomto bordelu, jo. You're good? Okay. Potůlky džunglí. Snad na nás nevyskočí nějaká puma. Teď začne ještě pršet. No to snad ne. Zima je už jak se viděl. Už to bude ani 10 stupňů. Spát se nechce zívu. Najednou jako skoro nevidím, mám tam nějaký písek. Už by bylo lepší, kdyby nějaká ta puma zežrala asi.